Малянка, Малянка, что там там? Объедаем вас на нашем YouTube канале. Зерна и драма, футбол то вера, první помоц дава, цену вирава. Promiňte, abych neměl zpívat, ale mám hroznou radost, protože cenu Fair Play FIFA pro letošní rok získal Francis Kone ze Zbrojovky Brno za to, že proti hráči vytáhl zapadlý jazyk a tím mu zachránil život. Jsem rád, že naši ligu nereprezentují ve světě jen ožralý rozhodčí. Navíc Francis v tom není nováček. Tuhle operaci provedl na hřišti už třikrát. To nemůže být náhoda. Možná by se měl stát záchranářem. No, ale možná je to takový africký anděl spásy, který běhá po hřištích a zachraňuje proti hráčům a spoluhráčům život. Takže Francisi, moc ti gratuluju, přeju hodně gólů, ať se Zbrojovka zachrání a ještě hodně zachráněných životů. Za kapelu do taková zdraví Láďa Angelovič a odebírejte tenhle kanál.